Těšíme vás na soukromá osmička nejlepších mužů na 400 metrů volný způsob. Na roze jedna poprava Jan Dobijáš, pohýmer Česko Budějovice. Na dvojce Jan Hanzal, Bohemian Strát. Na trojce Len Celý, Denis Lokěv, Izrael. Na čtyřce vítěz včerejší 15 stovky Jan Mícka, Budějovická Praha. Na pětce Lane 5, druhý závodník včerejší 15 stovky Ahmed Akaram, Egypt. A na šesté dráze pokládá David Kunčar, Kometa Brno. Na sedmé dráze Šimon Bozák, plavání České Budějovice. A na osmé dráze Dušan Miko, Lokomotiva Brno.
tohoto závodu je v podstatě tak, jak závodníci se dnes dopoledne nakvalifikovali, a byli tedy podle dopolední času malosadání. První je Mická ulička Praha 354-31, druhý Ahmed Akaram Egypt 354-49 a třetí Denis Lovtěch Izrael 358-13.